Nejstarší říše světa. <kly> Část třetí. V povídání o nejstarších civilizacích a říších světa jsem se zatím po... zabýval pouze Mezopotámií, což je, jak je všeobecně známé, území mezi řekami Eufrat a Tigris, kde se objevily první civilizace a první říše. Jenom připomenu, co jsem již také říkal. Že Mezopotámii se všeobecně i mezi vědci říká kolébka civilizací. To ovšem neznamená, že se nebudu později zabývat i dalšími nejstaršími říšemi a civilizacemi z jiných území. Pokud bych totiž přísně dodržoval časovou osu, musel bych skákat v povídání z území na území, z kontinentu na kontinent, což by působilo zmatečně. A tak nejprve proberu civilizace a říše v Mezopotámii, a teprve pak se přesunu jinam a samozřejmě začnu také od počátku. Tento postup jsem zvolil právě proto, aby mé povídání nebylo rozstříštěné a bylo srozumitelné. Tolik na úvod dnešní, již třetí části tohoto cyklu. A hned zpočátku se podívám na národ Chetitů, který vytvořil jednu z prvních velkých říší. Chetité byli indoevropským národem, který vytvořil poměrně velkou říši zahrnující dnešní malou Ázii, Sýrii, Libanon a také i část Palestiny. Chetité se vyznačovali velkým válečným uměním a byl to právě tento národ, který vymyslel a začal ve válkách používat válečné vozy a především jejich zásluhou byly ve své době chetité téměř neporazitelní. A opět to byli chetité, kdož jako první začal používat Nově objevenou výrobu železa a začali používat jako první železné zbraně, čímž opět navýšili svou faktickou neporazitelnost, a to až do té doby, kdy jejich vynálezy nezačaly používat jiné národy a říše, které navíc vymysleli i lepší strategii bitvy, čímž neporazitelnost chetické armády skončila. Ale k tomu se ještě dostanu později. Chetité v boji o nadvládu nad tímto územím sváděli řadu soubojů se starověkým Egyptem. Asi nejvýznamnější bitva mezi těmito dvěma národy a říšemi se strhla nejpravděpodobněji v roce 1274 před naším letopočtem a byla to bitva obrovská. Domnívám se, že by nebylo na škodu podívat se na tuto bitvu podrobněji. A to ještě dříve, než se opět vrátím na úplný začátek líčení osudu Chetit, Chetitů. Bitva u Kadeše, dnes se toto město nazývá Tel Neby, se strhla v pátém roce panování jednoho z největších faraonů egyptských dějin, Ramese II., nazývaného Veliký, a chetická vojska vedl král chetitů Muvatališ II. O této bitvě se samozřejmě psalo na obou stranách, nebo obě civilizace, <kly> se vyznačovaly poměrně častými písemnými záznamy a protože historici vycházejí z těchto záznamů, fakta si proto v mnoha případech protiřečí z důvodu toho, ze které strany se informace získávají. Obě strany například psali, že zvítězili právě oni. Nicméně se oba protivníci shodli na tom, že se jednalo o největší bitvu vozov bojových vozů nebo válečných vozů všech dob, Protože dokumenty ukazují, že se jich zúčastnilo na obou stranách dohromady více než pět tisíc těch válečných vozů. Střety mezi Egyptem, stále sílicím a expandujícím, a Chedickou říší se táhly již dlouhou dobu a zúčastňovaly se jich celé řady králů na obou stranách. Město Kadeš přitom hrálo velmi významnou roli protože to bylo hraniční město mezi dvěma velmocemi tehdejšího světa. U tohoto města se bojovalo několikrát s různými výsledky, ale teprve za vlády faraona Ramese II. a stejně mocného a strategicky vyspělého chetického krále Muvatališe II. se strhla tato naprosto největší bitva starověku. Již ve čtvrtém roce svého panování začal Rames II. sbírat ohromné vojsko a vyrazil do Kanánu. Což bylo území předního východu, kde se dnes nacházejí západní Sýrie, Libanon, Palestina a Izrael, to jen pro geografické upřesnění. Ramese II. chtěl toto území připojit ke své říši, čemu se chytyťané samozřejmě bránili, a proto jejich král Muvatališ II, po dobu pomalého tažení a přitom posilování egyptského vojska se zbíral a vyzbrojil neméně silné a početné vojsko. Oba králové věděli, že velká bitva je nevyhnutelná. Ramesed II. vytvořil svou armádu ze čtyř svazků nazvaných Amon, Re, Ptach a nově vytvořeného svazku nazývaného Sutech. Na jaře pátého roku panování faraona překročila jeho armáda egyptskou hranici a po měsíčním pochodu se dostala na území Kadeše. Musíme si uvědomit, že Kadeš nebylo jenom město, ale poměrně velký a dost mocný městský stát s větším správním územím. Proto byl Kadeš pro obě strany tak důležitý. Jenomže při tomto pochodu udělal Ramese druhý velkou chybu. Ale on to věděl a přesto nemohl jednat jinak jelikož egyptská armáda pochodovala nepřátelským muzemím, musel Ramese II. ponechávat v každém větším městě část posádky, aby zamezila případnému útoku zezadu do týlu, čímž své síly podstatně rozdělil a pouze s jedním oddílem postupoval rychle vpřed. Ukázalo se to jako velmi důležité. Ve chvíli, kdy se Ramese II. se svým vojskem chystal překročit řeku Orontés, jeho předsunuté oddíly zajaly dva chetické zvědy. Ti ale osoby tvrdili, že nejsou zvědové, nejbrž zběhové a že nechtějí bojovat v chetické armádě. Při jejich výsledku, samozřejmě za mučení, což bylo tehdy obvyklé, oba tvrdili, že chetická armáda je ještě mnoho kilometrů daleko. Jistě nepoužívali délkovou míru kilometr, ale tehdy platnou míru. Museli to být tvrdí mužové protože se jednalo o lest krále Mutavališe, který zatím schromáždil několik svých spojenců. Mezi nejvýznamnější patřil Rimi Sharina, král Alepa, což byl opět chetický městský král stát a spolu s nimi se ukryl před egyptským vojskem. Proto Ramese II. začal následující den s přeplavbou na severní břeh řeky a svůj tábor založil na severozápadní straně Kadeše. <kly> Ovšem stihl se přepravit pouze s jedním oddílem. Reův oddíl zůstal na jižním břehu a zbývající dva oddíly ptahův a setkův byly ještě mnoho mil jižněji. Jsem dlužen ještě jedno vysvětlení. Před chvíli jsem říkal, že na se druhý musel zanechat po cestě mnoho svých vojáků k zabezpečení zachodu dobitých měst a postupoval pouze s jedním oddílem. Ale udělal to tak, že vybral vojáky jako týlové zabezpečení ze všech čtyř oddílů. A to a proto, aby ani jeden z velitelů těchto oddílů nepřišel o slávu při předpokládaném vítězství. Tím pádem čítali všechny čtyři oddíly pouze tolik mužů, kolik při počátku výpravy čítal jeden každý oddíl. Egyptští zvědové ze založeného tábora Ramese II. Pak zajali další chetické zvědy. Ale ti již nebyli tak speciálně vycvičení a hlavně tvrdí, takže při mučení prozradili fakt, že chetická armáda, a to celá i se spojenci, je jen kousek od té egyptské. Ramese II. reagoval okamžitě. Vysal posly, aby urychlili přechod řeky Reova od dílu. Ten se neproleně začal chystat překročení řeky. Jenomže toho velmi chytře využil muvatališ druhý a zaútočil na k bojím naprosto nepřipravený reuf oddíl a doslova jej rozsekal na kusy a zcela zničil. Zbytky tohoto oddílu začaly prchat směrem k dále umístěnému oddílu Amona, ale byly pronásledovanými rychlými a nemilosrdnými vozatají a vojáky na chedických válečných vozech, takže se do bezpečí Amonova oddílu dostalo jen několik jednotlivců. Zároveň další chetické válečné vozy zaútočili na tábor Ramese II. Rychle prorazili egyptskou obranu a vyvolali v táboře paniku. Zároveň projevili egyptjané, ale mimořádnou odvahu, když se jim i opěšalí postavili na tvrdý odpor. Tím se koordinovaný útok válečných vozů zpomalil. Zadní řady těch vozů začaly narážet na vlastní přední řady vozů a mnoho chetických vojáků tak bylo zabito vlastními lidmi, když do sebe v plné rychlosti vozy naráželi. A nyní si poslechněte, co o sobě napsal v pamětech na tuto bitvu u Kadeše sám faraon Ramese II., že by oplýval pod eh, skromností anebo pravdomluvností se říci nedá. On napsal: A to číst lze na hieroglyfech, a to toto: Žádný důstojník byl se mnou, žádné vozy, žádný voják armády, žádný štítonož. Já jsem byl před nimi jako set v jeho památníku. Já jsem našel množství vozů v jejich středu, já jsem byl nepřítele a ničil jejich vozy. Pravdou je že Rames II. samozřejmě nebyl sám, ale projevil skutečnou srdnatost, když v nastalém zmatku, kdy velké množství egyptských válečných vozů i s posádkami prchalo, kam se dalo, schromáždil kolem sebe svou osobní gardu a spolu se statečnými vojáky s obou decimovaných oddílů napadli chetické vojsko a začali šípy ostřelovat přetížené chetické vozy. V nich totiž byla dvojnásobná posádka, nežli jaká byla obvyklá. Chetité, kteří byli vzdálenější a neviděli statečný odpor osobní gardy faraona, si již mysleli, že je pobytuje a že egyptiané jsou zcela rozprášeni a tak začali, což bylo obvyklé, rabovat. V tom ale dorazili konečně i vozy ze vzdálených egyptských oddílů a okamžitě se zapojili do boje v prudkém a vzteklém protiútoku. Byl úspěšný a chedité byly zatlačovány, zatlačováni a padali po stovkách. Král Muvatališ, aby zachránil téměř již vítěznou bitvu, poslal do ní dalších tisíc vozů ze zálohy a situace se otočila. Nyní byli zatlačováni egyptané a bitva se rozhořela opět s nevýdanou prudkostí. Ke konci této krvavé bitvy se objevil na scéně třetí egyptský oddíl, a ke konci dorazily válečné vozy i posledního, čtvrtého oddílu a poměr sil se změnil ve prospěch Egyptianů. Po několika dalších hodinách, kdy dorazily i poslední zálohy chetitanů, chetita, chetitanů, skončila nakonec bitva nerozhodně. Mutavališ nabídl Ramesovi mírovou smlouvu, což ovšem faraon odmítl, ale nakonec se přece jenom oba vládci dohodli na příměří. Bitva u Kadeši byla střetem, který vyčerpal obě velmoci. Jak už jsem říkal, válka mezi Chetickou říší a Egyptem trvala dlouho, velmi dlouho, ale v ní bojovali především bazalské státy obou velmocí. Nepřipadá vám to až příliš podobné současné nesmyslné válce na Ukrajině? Tam přece také Ukrajinci bojují a umírají nikoli pro sebe, ale za zájmy především Evropské unie a Spojených států. A přesně tak tomu bylo ve válce Ketitu proti Egyptu 2000 let před naším letopočtem. A pak že se dějiny neopakují. V této bitvě však proti stobě stála vojska obou vládců. Žádná strana nedosáhla rozhodujícího vítězství, za to obě říše utrpěly těžké ztráty. Po bitvě Ramese II. Ramese II. schromáždil všechny své zbylé síly a stáhl se zpátky do Egypta po návratu zcela nesmyslně tvrdil, jak už jsme slyšeli, že Chetity porazil sám bez svých vojáků a že to bylo veliké vítězství Egypta. Chetické záznamy bitvy, tabulky s jejím vylíčením byly nalezeny v chatu Šaši a hovoří o závěru bitvy velmi odlišně. Píše se tam, že poražený a ponížený Ramese II. byl nucen ustoupit od kadeše poražen. Vypadá to tak, když víme, že chetický král Muvatališ II. po této bitvě pokračoval v úspěšném válečném tažení až na daleký jich a dostal zcela pod svou kontrolu egyptskou provincii Upy. Tím pádem byla egyptská sféra vlivu omezena pouze na Kanán a dokonce i toto území bylo chedity ohroženo, takže se tam musel Ramese II. několikrát vypravit na válečné tažení. V celé řadě bitev, ať už velkých nebo i malých setnutí, dosahovali egyptiané jen malých úspěchů a nikdy nedosáhli na rozhodující vítězství. Souboje se táhly další léta, a to až do roku 1258, před naším letopočtem, kdy bylo mezi těmito národy uzavřeno spojenectví. Byla to první smlouva mezi dvěma státy o vzájemné podpoře a míru v historii lidstva a nikdy. Po celou dobu existence těchto dvou říší tato mezistátní smlouva nebyla ani jednou ze smluvních stran porušena. Jak tedy z dnešního hlediska bitva dopadla? Takticky to bylo egyptské pirhovo vítězství. Strategicky to bylo chetické vítězství, neboť okamžitě následovalo úspěšné vojenské tažení na jih. A pro život lidí byla nejdůležitější již zmiňovaná mírová smlouva. Nikomu se přece nechtělo umírat za zájmy panovníka. A na závěr povídání o této největší bitvě starověku a největší bitvě za použití válečných vozů v lidské historii si řekněme, kolik jich vlastně bylo. <coughs> na straně Egypta, to víme, byl vrchním velitelem faraon Ramese II., jemuž pomáhal velkovezír Paser. Egyptských vojáků mělo být až 53 tisíc. Stráty byly ohromné, ale přesně se to neví. Historikové však uvádějí, že egyptské ztráty byly mnohem větší než chetické. Egyptané měli k dispozici přibližně 2000 válečných vozů. Chetité měli vojsko o něco menší, jenom 50 tisíc mužů. A bylo, jak jsme řekli, vedené králem Muvatališem II kterému byl násled, nápomocen následný král Hatušili třetí a měli k dispozici přes tři tisíce válečných vozů. Ovšem pravdou je, že na obou stranách se z různých důvodů nezúčastnili byty ani všichni vojáci, ale ani všichni, všechny vozy. Tak to by bylo o této veliké starověké bitvě vše a nyní se vrátím zpět v čase ke vzniku a původu Chetýtu a říš. Koncem roku 1900 před naším letopočtem se uskutečnila první vlna stěhování indoevropských národů do východní Anatolie. Chetité jsou spolu s dalším národem churitů podle všech dostupných pramenů nejstarším indoevropským národem, který se dostal na přední východ, kde se velmi rychle asimiloval a pokusil se zakládat mocné říše. Při této stěhovací vlně tvořili původně chytité tři různé jazykové skupiny a tím pádem i tři politické okruhy. Ty se ale pak spojili do jednotného státu. Podle vědců se ukázaly být celá nesprávné teorie podle Bible, kde se tvrdí, že chetité byli původními obyvateli dnešního Turecka a Sýrie. O původu a o tom, odkud chetité pocházejí, existují dva protichůdné vědecké názory. Jedni vědci tvrdí, že pravlast Chetitu se nacházela u Kaspického moře? Druzí tvrdí, že Chetité přišli z Balkánu. Původní vlast Chetitu tak tedy známá není. První starochetická říše vznikla kolem roku 1800 před naším letopočtem. A jako její první král a zakladatel se uvádí Anitaš což byl současník známého vládce starobabylonské říše Chamurapiho. Otcem tohoto krále prý byl jakýsi pitchanáš, zasávající v anatolském městě Kušaru úřad s titulem Velmož Žebříku. Anitáš sjednotil chetické kmeny a založil stát i vlastní dynastii. V té době existoval městský stát Chatušasy, které roku 1800 Anitaž dobyl, porazil chatýce a srovnal to město chatušasí se zemím. Později se toto město znovu vystavěné stalo hlavním městem Chetické říše. Nemá smysl jmenovat následné krále a popisovat jejich osudy. Pro nás je nejpodstatnější, že v letech 1670 až 1650 před naším letopočtem došlo k největšímu rozmachu Chetické říše kdy chetité pronikly až k maloazijským břehům Středozemního moře. Dalším vládcem, o kterém jsem již hovořil v pořadu o Babylonii, byl Muršiliš I., který byl velkým dobyvatelem. Nejprve porazil v severní Mezopotámii Churity a získali za spojence a potom se vydal na kilometrový pochod k Babylonu a díky chetické páté koloně se mu podařilo Babylon bez boje obsadit. To se stalo v roce 1594 před naším letopočtem. Byl to veliký úspěch tohoto krále, ale stál se můj osudným. Po návratu do hlavního města říše byl jeho odpůrci e, zákeřně zavražděn a došlo k obligátnímu věvu. Následní vláci byli slaví a došlo fakticky k rozpadu starochetické říše. Pak po letech se objevil král Tutchaliaš II. A ten v roce 1460 před naším letopočtem prakticky založil takzvanou novochetickou říš. Marně se však snažil vojensky zastavit egyptské pronikání do Sýrie. Egypťané tak dobili pevnosti, chetické pevnosti, Megida, opět Kadéš, Chalpu a chetičtí, babylonští a asyrští panovníci pak museli platit Egyptu veliké poplatky. Ani novochetická říše se nevyhnula klasickému osudu. Po silném králi a Tutchaliáš až třetí jim bezesporu byl, následovala celá řada králů slabých, takže novochetická říše byla plně pod vlivem silnějších států. Až se v roce 1375 před naším letopočtem stal králem Šupiluliumaš I., a ten se projevil jako rozený vojevůdce, diplomat a státní. Postupně vyhnal ze země všechny cizince, kteří do té doby uzurpovali nejvýnosnější posty, a to z celé chetické říše, a postupně ovládl celou Malou Ázii. Po dobití hlavního města Mitanské říše, to se jmenovalo Vašukany, uzavřel s mírovou smlouvu, podle které se další vládce Mitany stali jeho vazali. Za vlády tohoto krále se stala chetická, novochetická říše opět velmocí v této oblasti. Po jeho smrti nastal obvyklý jev. Vlády se ujal neschopný král, byl jeho syn, ale ten vládl jenom rok a byl vyhnán dalším schopným vládcem chetitů a to muršilišem druhým, který sváděl líté boje o nadvládu v oblasti s Egyptany. a mimo jiné byl to právě on, kdo svedl tu slavnou největší bitvu starověku u Kadeše. Jeho nástupce Chatu III., pak uzavřel onu již zmiňovanou smlouvu s Egyptiany, která vymezovala vliv obou států v Sýrii a nebyla nikdy porušena. Kolem roku 1200 před naším letopočtem ale došlo k pohromně, k veliké prohromě pro chetickou říši. Ze západu se totiž přivalila vlna divokých kmenů, kterým egyptané říkali mořské národy. Egypt jejich náporů odolal a ubránil se, i když je to stálo mnoho sil, peněz a životů. Chetité však ne a celá jejich říše byla zničena. Chetité se ještě nějaký čas udrželi v městských střediscích o v opevněných městech, ale jejich veleříše už nebyla nikdy obnovena. Na prostý konec této velké říše a civilizace zároveň nastal po dobití mořskými národy jejich poslední odolávající velké pevnosti, Karchemiše, což se stalo až v roce 717 před naším letopočtem. Tak takhle skončila jedna z největších a dlouholetých říží starověku s vyspělou kulturou i vojenstvím a dobili ji v podstatě barbarské a divoké kmeny. A nyní se my spolu krátkosti na tyto kmeny, nazývané mořskými národy, podívejme, abychom viděli, kdo to vlastně ty chetity, chetity zničil. Mořské národy je souhrný názor, název pro národy neznámého původu, které v průběhu druhého tisíciletí před naším letopočtem útočili na bohaté starověké civilizace, nacházející se na březích Středozemního moře, jako byla například egyptská, mykenská, chetická a další. Některé z těchto kultur se jim podařilo zcela rozvrátit a zničit, například velikou říši chetickou, jak již bylo řečeno. O jejich původu, tedy mořských národů, existuje několik hypotéz. Například egyptiané ve svých tehdejších záznamech uváděli, že tyto národy pocházely ze středomorských ostrovů, z čehož vycházejí i někteří současní historikové. Tak například je stotožňovali s Etrusky, nebo se domnívali, že to byly líkové, dórové, ale i frígové či trákové. Ti ovšem prokazatelně pocházeli z dnešního Bulharska, tedy trákové a dákové. Uvažoval se dokonce o mořských národech jako o předchůdcích féničanů či pelištejců nebo obyvatel Sardinie a Sicílie. Jenomže jakékoliv přiřazení ke jmenovaným a prokazatelně historickým zjištěným národům je velmi značně nejisté. Jak už jsem říkal, kolem roku 1200 před naším letoboštem zaútočili z Egejského moře na Chedity a zcela je zničili. Za faraona Ramese II. zaútočili tyto národy i na, Ge na Egypt, ale skvělý faraon je krvavě odrazil. Nicméně pak se egyptská expanze přece jenom kvůli mořským národům obrátila jiným směrem na Afriku. Mimochodem, s mořskými národy na Egypt útočili i filištínci, kteří se vyprofilovali jako jeden z původních mořských neidentifikovatelných národů. Podle jedné z hypotéz vědců z Bulharského národního muzea, vedených D. Ovčarovem, archeologické nálezy v oblasti Malé Asie a dnešního Bulharska mimo jiné dokládají, že právě tyto národy pravděpodobně stojí, za zničeným tzv. Homérovi Troje kolem roku 1190 před naším letopočtem. Podle dalších archeologických nálezů se původ alespoň, ča alespoň části mořských národů hledá na sever od východního středomoří na Balkáně a z části i v Karpatské kotlině prostředí kultur popelnicových polí. A teď se zmíním o další kultuře, která se nám zde objevila a jsou to filištíni. Tak se alespoň před minulým století nazýval tento národ. U nás jinak byl jejich název, název pelištejci. Byl to nesemický národ, řadil se k těm mořským národům, pocházející s největší pravděpodobností z Kréty a byli součástí expanze tzv. mořských národů. Především oni dobili tehdy kolem roku 1200 před naším letopočtem jižní pobřeží Palestiny a spojili kanánské městské státy v jeden svazek. Jinak Kanán bylo území předního východu, kde se dnes nacházejí státy Sýrie či Libanon. Podle biblických zdrojů tvořilo pelištejský spojenecký svaz pět městských států. Byli to Gaza, Aždot, Aškelon, Gat, a Ak Ekron. Ovšem existují i písemné zprávy z období patriarchy Abraháma, kde se uvádí, že měl přátelské vztahy s perištejským králem města Geraru. No jo, jenomže chronologicky by tato informace a podotýkám, jedná se o písemnou informaci, spadala do mnohem časnější epochy, což vnáší do problematiky příchodu pelištejců do Palestiny pořádný zmatek. Zatím ho nikdo hodnověrně nevyvrátil. Jsou tam totiž dvě časově rozporuplné údaje a to písemné z tédejší doby. Jaký už vlastně byl původ pelištejců? Prokazatelně se ví, že to byl nesemický národ, spíše indoevropský. O tom, že se nejedná o semický národ, svědčí i skutečnost, že jsou často v Bibli uváděni jako neobřezaní, tedy na rozdíl od blízkovýchodních semických národů. O jejich původu existuje několik hypotéz. Pro kréckou teorii svědčí i vykopávky v pelištejských městech, které odhalily podobnost s tou kréckou, to znamená mínojskou a mykénskou kulturou. Jako jeden z důkazů se uvádějí některé architektonické prvky objevené v Ekronu, a které velice připomínají Mykenský megaron, což byl typicky obdelníkový dům, nebo i palác a chrám. Kromě toho se v knize Ámos, jinak ji lze také nazvat kniha proroka Ámose, tak tam se v jedné jejich části doslova píše toto. Což jsem, samozřejmě je zde míněn Bůh, nevyvedl Filištíny z Kaftoru. Kaftor byl jeden ze starobilých názvů Kréty. A znovu připomínám, že Filištíni a Pelištejci jsou jedním a tímž národem, pouze označovaném dvěma jmény. Pelištejci po sobě nezanechali písemné doklady. Jediným nápisem, o kterém se archeolové domnívají, že je čistě Pelištejský, byl znalezen v Ekronu, o němž je známo, že to bylo Pelištejské město. O náboženství Pelištejců toho víme stejně málo jako o jejich skutečném původu, tedy skoro nic. Někteří archeologové se domnívají, že pelištejci ucívali stejné bohy jako Mikéňané. Ovšem starý zákon uvádí, že se časem přizpůsobili kanánskému náboženství a ucívali zvláště boha Dragona, což byl mořský bůh v podobě rybáře. O čem ale archeologové stoprocentně vědí, to je to, že pelištejci byli velmi zdatní válečníci, kteří ve své době ovládali celé pobřeží Středozemního moře. Byli trvalými nepřáteli Izraelitů a svým válečnictvím zbuzovali hrůzu především jejich válečné vozy s kosami na osách kol. Dokonce nějaký čas vládli nad některými izraelskými kmeny a byli poraženi, tedy pelištejci, teprve izraelským králem Davidem, který prokazatelně vládl v letech 1013 až 973 před naším letopočtem, tedy asi celých 40 let. Sice byli podmanění, ale zachovali si jistou míru, míru autonomie a ta autonomie trvala i za krále Šalamouna. Po jeho smrti se téměř okamžitě rozpadlo dosud jednotné izraelské království na dvě části a díky tomu se pelištejcům podařilo obnovit vlastní státos a následující staletí vyplňovali stále střety s oběma izraelskými královstvími a to se střídavými úspěchy. Pelištejci definitivně zmizeli z historie během 4. století před naším letopočtem po babylonské a následně perské invazi. A na závěr povídání o pelištejcích a také právě kvůli tomu jsem o nich začal povídat, si řekněme jednu zajímavost, která, řekl bych, není veřejnosti vůbec známá. Ovšem musím o této zajímavosti hovořit o něco šířej. <coughs> po potlačení židovského povstání je známo jako Bar povstání a bylo jich několik, ale toto poslední se událo roku 135 před naším letopočtem, tak bylo hlavní město římské provincie Judea, český Judsko, jinak hlavní město byl Jeruzalém, tak bylo přejmenováno na Elia Kapitolína. To, aby se římané vymazáním slavného biblického jména Jeruzaléma z mapy židům za toto povstání co nejvíce pomstili. A šli ještě dále. Celá provincie na znamení porážky židů byla posměšně pojmenována podle dávných a tou dobou dávno zmizelých nepřátel židů na Syria Palestína tedy Palestína, tedy Pelištejnská Sýrie. Tento nový a v podstatě posměšný název později převzal celý západní svět a tato oblast je dodnes známá pod názvem Palestína. Dnešní palestinci jsou sice pojmenováni podle nědejší Palestíny, tedy země Pelištejců, avšak nejsou naprosto vůbec jejími genetickými potomky. A nyní se budu věnovat dalšímu velmi zajímavému národu, a tím byli Aramejci. Byli příslušníky západosemického kočovného a pasteveckého národa, semického, který žil v oblasti Horní Mezopotámie. Ta se ale biblicky jmenovala Aram, tato oblast, a proto název národa Aramejci. Tento národ nikdy neměl vlastní jednotnou říši. Ale byl rozptýlen v jednotlivých nezávislých královstvích po celém Blízkém východě. A přesto se tomuto národu podařilo něco, co se nepodařilo nikomu jinému. Aramejcům se totiž podařilo rozšířit svou řeč a kulturu po celém Blízkém východě a dokonce i daleko za jeho hranice. Bylo to způsobeno částečně přirozenou migrací Aramejců. Ale částečně i díky masovému pohybu obyvatel aramejského původu, vynuceného postupným rozmachem říší v tomto regionu tedy Asýrii, Babylonii a dalších velkých říší. <kly> Celý tento postupný proces vědci nazývají aramejizací. Podívejme se tedy na ní. Tento jev je definován podle používání západosemické aramejštiny. Která nejprve pro psanou formu používala fénické písmo, ze kterého se později vyvinula vlastní aramejská abeceda. Ta v podstatě již v 8. století před Kristem vystřídala východosemickou akadštinu s klínovým písmem v Asýrii, odkud se pak velmi brzy rozšiřovala po Orientu. Přesun národů k aramejštině vyvrcholil kolem roku 500 před naším letopočtem kdy se aramejština stala takzvanou lingvou frankou, co znamená, když je některý jazyk mnohem šířej využíván nad rámec jazyků původních u různých národností a ty původní jazyky vytlačuje. Aramejština se tak stala například hlavním jazykem a to slovem i písmem pro Perskou říši. Tam se udržela velmi dlouho. A přestože byla aramejština opoje opomíněna v helenském období, vydržela jako společný dorozumívající jazyk a teď poslouchejte dobře, až do islámského dobytí Mezopotámie v sedmém století našeho letopočtu. Strašně dlouho vydržela. Původní stará aramejština se pak vyvinula a jedním z jejich dialektů se stala syrština v době, kdy byla v Sýrie provincií Říma, a stala se tam liturgickým jazykem původních syrských křesťanů. Například nejvíce keramických destiček ze starověké Mezopotámie, které byly archeologi nalezeny, bylo psáno právě aramejštinou. Jako u některých národů, například u tzv. mořských národů, je i původ aramejců nejasný i vzhledem k malému množství informací nalezených z mezopotámských textů, které se k ním vztahují. Například název Aramu se objevuje již v nápisech města Ebla. Dnes se toto město jmenuje Telmardich v Sýrii a byl to městský stát už ve třetím tisíciletí před naším letopočtem. Stejný název národa, musím upřesnit, že právě z tohoto označení Aramu, vzniklo jméno národa, tedy Aramejci, se objevil v období kolem roku 2250 let před naším letopočtem v nápisek čtvrtého a tehdy velmi mocného krále Náram syna Akackého a jméno města Aram je také zbiňováno v Bibli ve starém zákoně, ale představte si, že je taky Aram zmiňován v Koránu. O důkazech vlivu Aramejců na celý region bych mohl vyprávět delší dobu. Ale pro ilustraci o významu tohoto národa, byť neměl nikdy vlastně říši, by to mohlo stačit a to i jako důkaz Aramejzace celého regionu a přebírání jejich jazyka a písma. Ještě jsem dlužen vysvětlit, proč docházelo na tak velikém území k postupnému přebírání aramejštiny jako hlavního dorozumívacího jazyka? A opět to musím, to kvůli pochopení, vzít tak říkajíc od podlahy. Kočovní pastevci, někdy se jim říkalo i honáci či nomádi, byli vždy důležitým rysem Blízkého východu. Pravdou ale také je, že jejich počet kolísal a měnil se podle klimatických podmínek, ale také i tlaku okolních velkých říší, které ovlivňovaly jejich trvalé usazení. Některé z říší prostě kotrovníky na svém území nechtěli a vojensky je vytlačovali daleko od svých hranic. Období doby bronzové se mimo jiné vyznačovalo i změnou klimatu. Nastalo nevýdané sucho. A tím pádem <kly> samozřejmě souviselo i úspěšnost zemědělství. Při suchu bylo nedostatek potravy, prostě se tolik neurodilo, čímž velké říše oslabovaly svůj vliv. Zároveň nastupující sucho přinutilo kočovné pastece, pastevce a honáky trávit se svými stády delší dobu tam, kde bylo dostatek vlády a tím pádem i pastvy pro jejich veliká stáda. Na rozdíl od městských států, které plně využívaly příměstských polností k obživě, Pastevci, kteří nalezli dobrá místa s vodou a bujnou zelení, měli v podstatě potravní blahobyt, na rozdíl od měst, kde narůstal hlad. Proto se v období doby bronzové zmenšovala velikost a lidnatost měst, neboť hladoví lidé hledali obživu právě chovem dobytka a hledáním výhodných míst pro jeho chov. A tak opět v regionu Blízkého východu převládl kočov, kočovný a pastevecký způsob života. A však i pastevci, netrpící hladem, potřebovali peníze na nákup věcí, které si sami neuměli vyrobit. Oblečení a dalších v podstatě obchodních komodit. Řešili to nájezdy na ta bohatá města, která se nacházela v blízkosti velkých řek, kde zásluhou umění zavlažování polí bylo potravy dostatek, a navíc se v takových městech velmi rychle rozvíjel i průmysl, samozřejmě chápaný v intencích své této doby. Kočovní nájezdníci pak města dobili, vydrancovali a zase otáhli. Byli ovšem i velkou hrozbou pro obchodníky, ale i zasahovali do výběru daní. A to tak, že si vždycky počkali na daňové výběrčí a přepadali a okrádali je. Fakticky tuto dobu aramejci tímto způsobem ovládali že to dělali právě Aramejci, například i velkou část území Izraele. Osm let vládli kočovní Aramejci tomuto království pod svým vládcem jménem Kušan Rishatajim. Ten vládl svým lidem nikoli však území. To Aramejce nezajímalo. Judejský král Otniel pak Aramejce porazil a opět je vyhnal do odlejší, odlehlejších oblastí. V této době, spíše o něco později, se ujal pro kocovníky tohoto národa název Ahláme Armája, tedy v překladu Tuláci Aramejci. Tento název se objevil a byl archeologi nalezen v zápiscích krále Tiglat Pilesara I., což byl významný asyrský král, jenže byl jediný. I když vládl dlouho, kdo je, se takhle nazýval. Později po jeho smrti se tento název, tedy a Ahlame Aramája, již neobjevil a název Alama je opět nahrazen slovem Aramejci. V období 11. 10. století před naším letopočtem sváděli s Aramejci tvrdé boje Izraelité, a to od vlády krále Saula přes Davida až po Šalamouna, abych jmenoval alespoň ty nejznámějších, a o těchto bojích se také zmiňuje Bible. Izraelité aramejce vytlačili ze svého území, ale ze Sýrie je nedostali. Severněji v okolí řeky Orontes, kde se to jmenuje řeka Así, zcela ovládli aramejci město Hamá. Během 10. a 11. století před naším letopočtem získali pod svou kontrolu aramejci území mezi městy Alepo a Arpad a dokonce se pokusili vytvořit něco jako státní vlastní státní útvar, který nazývali Bít a a jeho správním centrem mělo být město Til Barsip dneska se toto město jmenuje Tel Achmar. Ve stejné době se v ohromné množství posouvali na východ od Eufratu, kde jich bylo nakonec tolik, že okolní státy tuto oblast pojmenovali Aram Naharain, který v překladu Aram od dvou řek. Aramejci od dvou řek. V oblasti severní Sýrie pak vzniklo několik malých aramejských království, většinou vtěsnaných mezi veliké říše, které ovšem natolik ovlivňovali svou kulturou, jazykem i písmem, že ty velké říše tu aramejštinu nakonec převzali. Tato malá aramejská království však byla postupně zlikvidována rostoucí asyrskou říší která dokonce do jednoho zlikvidovala několik menších aramejských kmenů. Totálně je vybili. A asiřané pak získali i naprostou kontrolu nad přírodními zdroji, především vodními. Vliv aramejců, i když bez vlastního státu na oblasti severní Mezopotámie, přesto trval dále a někteří pozdější asirští králové pojali za manželky aramejské ženy z jejich vysokých společenských vrstev. Postupně však aramejci splývali s národy z větších říší. Jejich vliv a především jazyk, který se stal, a to je velmi důležitý, univerzálním obchodním jazykem celé oblasti a hlavně jejich písmo, které nahradilo různá písma některých i velkých národů, natrvalo ten jazyk a písmo ovlivnilo celý tento region. Takže to nejdůležitější a ramejštinou, slovem i písmem, se začal provozovat v tehdejší Mezopotámii i okolí obchod. A později se dostatečně, dost, dost, že už tehdy byl i dálkový obchod. To, a to byla doba bronzová, raná doba bronzová. A my se teď podíváme na další civilizaci a další státní útvar, a to ke království Mitany. <kly> Bylo to království v severní Mezopotámii, existující v 15. a 14. století před naším letopočtem. V období svého největšího rozmachu během 14. století před naším letopočtem zahrnovala území dnešního jihovýchodního Turecka, severní Sýrie a severního Iráku. Hlavním městem tohoto království bylo město Vašukaky, Vašu, Vašukany. Už jsem o tom mluvil. Jehož umístění ale známo není, ještě se nenašlo. Překladu to lze uvést jako dobrý nebo bohatý důl a nebo dle jiného překladu také dobrý vodní zdroj. Království Mitany je považováno za feudální uskupení pod velením válečné šlechty indoevropského původu, která obsadila území Levanty, tohoto nejdejšího názvu se užívalo pro celou oblast středního východního středomoří v období 17. století před naším letopočtem. Jeho vliv je patrný z dochovaných písemných pramenů, pocházejících právě z tohoto období. K zániku mitanského státu pak došlo kolem roku 1200 před naším letopočtem. Celé toto území bylo možné zemědělsky využívat bez umělého zavlažování a zavodňování. Toto království ale bylo v tehdejší době známo i pod dalšími názvy, kromě zhora uvedeného, který je ovšem současnými, ale Již od antiky všeobecně uznávaným názvem, a to byly ty názvy chury, chanigalbat a egyptianům a kanáncům bylo známé i pod čtvrtým názvem naharin, někdy též i naharim. Historik Michael C. Astor tvrdí, že všechna tato jména byla ekvivalentní a zaměnitelná. Jedna z nejstarších kronik lidského pokolení, vůbec chetická kronika, uvádí tento lip jako chury sídlící v severi, severovýchodní Sýrii. Tento chetický dokument pochází pravděpodobně z doby vlády Muršiliše I. a zmiňuje se o mitanském králi Choritů, což bylo tehdejší etnikum Chorité. Ten král se s největší pravděpodobností jmenoval Tušrata, neboť jsou dochovány tabulky, kde sám sebe označil jako krále Mitany. Zmiňované tabulky byly dopisy a byly nalezeny na jednom z nejvýznamnějších archeologických nalezišť ve středním Egyptě v Amarně. Název království Mitany se vůbec poprvé objevilo v pamětech egyptského astronoma a výrobce hodin Amenemeta přibližně v roce 1480 před naším letopočtem. Ten totiž napsal, že se právě vrátil se země Me ta ni. Přímé zdroje informací o historii Mitany dosud nebyly nalezeny. Informace a vědomosti historiků o tomto království jsou založeny pouze na asyrských, chetických a egyptských zdrojích, kde se o Mitany psalo. Proto často není možné ani stanovit soudobost mezi vládci různých měst a zemí. A jak tato, tato říše vůbec vznikla? Na začátku druhého tisíciletí před naším letopočtem vznikaly v oblasti severní Sýrie až k pohoří Zargos malé státečky. Spíše to byly městské státy, kde vládly dynastie churického původu. V té době bojovali s Asyrskou říší, kde v té době vládl Šamši Adat I. A byly to dlouhé a v podstatě nikdy nekončící boje. Až jeho nástupce na asyrském trůdu Dagán I. uzavřel z Churity mír. Churité byli starověkým předně východním etnikem, žijícím převážně v Malé Ázii, v severní Sýrii a v částech Mezopotámie. Jejich jazyk byla churičtina, která byla pravděpodobně příbuzná s uratejštinou, ale vědci také uvažují o jazykové příbuznosti se severovýchodními kavkazskými jazyky. Na vysvětlenou neodešel jsem odličení o sudumitanské říše, to v žádném případě. O něco později se dovíte, proč nyní hovořím o národu churitů. V akadském období mezi 24. a 23. stoletím před naším letopočtem churité pravděpodobně žili, tedy 2,5 tisíce let před naším letopočtem, v oblasti horních přítoků Tigridu a Cháboru a tam s největší pravděpodobností vzniklo několik menších státních útvarů, a podle nalezených dokladů jsou doloženy některé vládnoucí dynastie těchto státečků. Podle dokladů byl nejznámějším státečkem churitů Urkéš, protože v období třetí dynastie z Uru, ta vládla mezi 22. a 23. stoletím před naším letopočtem, je písemně doložena přítomnost churických válečných zajatců v jižní Mezopotámii. Malé churické státečky se sami nedokázaly ubránit větším státním útvarům, a proto kolem přelomu 17. a 16. století před naším letopočtem došlo ke sjednocení chudických kmenů a vznikl tak stát Mitany, který pak v 15. století před naším letopočtem ovládal celou severní Sýrii a na tu dobu velkými městy Alepo, Ugarita Alalah a Lalach a ovládl také jižní Malou Ázii a povodní východních přítoků Tigridu. Poměrně velká říše Mitany pak zanikla v průběhu 13. století před naším letopočtem. Churité však nevyhnuli. Žili pak i nadále v těchto oblastech, ovšem již jako součást novoasyrské říše. Existují písemné doklady na hliněných tabulkách, kde se uvádějí churická jména. Jinak churičtina se zapisovala klínovým písmem, které obsahovalo logoframy, což jsou znaky jednotlivých slov, například jako je tomu v čínštině. Churičtina měla několik dialektů, což opět dokládají nalezené tabulky s písmem. První písemné záznamy v churičtině pocházejí z konce třetího tisíciletí před naším letopočtem, které pojednávají o založení chrámu boha Nerigala. Byl to nejen churický, ale i sumersko-akacký bůh smrti a pocvětí. Ovšem největší počet písemných nalezených záznamů pochází až z druhého tisíciletí před naším letopočtem. Mnoho textů se našlo v Sýrii, v tehdejším městském státě Ugarit, dále pak v Mezopotámii, v Babylonii, ale i v Egyptě. Nejvíce hlíněných tabulek s chulickými texty však bylo nalezeno na území Chetické říše a to především z jejich hlavního města Chatušaše. Několika z nich se popisovaly zvyklosti a rituály při uctívání dalšího z bohů, kterým byl Tešup. Byl to bůh bouře, kterého od choritů převzali i chetitové a tento bůh pak v jejich mytologii zaujímal místo nejvyššího božstva a krále na nebesí. Chetiťané si později tomuto bohu dali vlastní jméno a to Tarohun. Bůh Tešub byl však ustíván i v říši Ur, kde dostal jméno Tešeba a byl taky nejich nejvyšším bohem. Churité a jejich království Mitany tak velmi ovlivnili kulturu a náboženství v širokém okolí a po zániku jejich vlastního státu se churická šlechta velmi rychle přeorientovala a zastávala významná místa například i v Asyrské říši. Zánik Mitany měl několik důvodů. Byla soustavně napadána Chetity, zahájil to jejich panovník Šupililuomaš I., který napadl vazalské státy Mitany v severní Syrii, a zahájil tak první syrskou válku. Tento panovník také napadl samotné Mytany, ale byl krutě poražen. Dílo zkázy pak načal tento král roku 1360 před naším letopočtem, kdy zahájil druhou válku syrskou a postupně dobýval menší vazalské státy Mytany. Pak opět napadl samotné království a porážkou choritů v jejich největší pevnosti Karchemiš, kterou dobil a vyplenil, ovšem po velmi dlouhém obléhání, stalo se to roku 1352 před naším letopočtem, tak tímto dobytím prakticky začal zánik říše. Churitům se načas sice podařilo říši sjednotit a opět vybudovat pevnost Karchemiš. A král Mitany, jmenoval se Vaša, Vasašata, byl i s celou svou rodinou potom po boji zajat a asiřané pak celou rodinu právě v té O znově vybudované pevnosti Karchemiš, kterou znova dobili, tak Asiřané jeho rodinu komplet pobili. Na místo krále byl dosazen asyrský místodržící a království Mitany tím zaniklo. Konečný zánik a definitivní přišel však až roku 1275 před naším letopočtem, kdy se churité proti asyrské nadvládě zbouřili se snahou obnovit své království, ale byli opět krutě poraženi a na útěku se rozptýlili a v pozdějích průběhu let zcela splinuli s Asiřany a se Semity. Takže národ Choritu si vybudoval svou vlastní říši Mitany. A o dalších starověkých říších a jejich zajímavých osudech si budeme povídat opět až příští neděli.